Zdar jsem easy. Tak trochu jsem pozapomněla na různé série, které na mém kanále byly. Jsou a doufám, že ještě budou. Tentokrát je to slovníček Harryho Pottera, kde vám říkám různá slovíčka ze světa Harryho Pottera v češtině, ve slovenštině a v angličtině. Dneska to teda budou domácí mazlíci ze světa Harryho Pottera. Bude to zase 13 slovíček, jak jste zvyklí. Pokud jste neviděli předešlý díly, tak se určitě podívejte. Jako by to bylo včera, když jsem tuhletu sérii začínala a dneska to už máme 7. díl. Tahle ta série vznikla, abyste mi rozuměli ve videích, co vám říkám, protože občas se mě ptáte, co to je vlastně za slovíčko, nebo jaká je to postava, protože u vás se to řekne úplně jinak. Určitě to nevzniklo kvůli tomu, abyste se posmívali v komentářích slovenštině nebo češtině, takže pozor na to, to teda ne. Já to nebudu dneska okecávat a rovnou se mrkneme na první slovíčko, co říkáte? První stvořeníčko, které tu dneska mám, je tak trochu pikantní a to právě v překladu. Máme tady, vidíte ho? Je to Trevor! S jeho páničkem Nevillem. A Trevor se v češtině řekne Trevor. Wow, easy, co si to zase vyplodila. V češtině i v angličtině je to Trevor. A ve slovenštině, pozor na to, Slováci předělali Trevora, kluka, na Gertrudu, holku. Je to zvláštní, ale je to tak. Slováci mají Gertrudu, takže když vám mluví o Gertrudě, tak je to vlastně Trevor. Další, koho tu máme, určitě poznáváte, je to křivonožka s Hermionou. V češtině je to teda křivonožka, ve slovenštině krivolap a v angličtině je to Crookshanks. Další, koho tu máme, ano, máme tam Ronaldíka, ne, to asi nebude zvířátko, máme tam prašivku. V češtině, jak jste si všimli, tak je to prašivka holka, což je dost velká chyba, protože pak zjišťujeme postupně, že prašivka je v podstatě Peter Pettigrew. Prašivka je to v češtině, holka, prašivec ve slovenštině, kluk, a pak je to scabrous, jako prašivka v angličtině. A aby toho Ronalda nebylo málo, tak tu máme dalšího jeho mazlíčka, kterého dostal po prašivce a je to papušík, nebo taky pašík, protože mu tak občas říkal. Ve slovenštině ho můžete znát jako kvíka, anebo taky kuvičoka vrabčího. Je to zvláštní, ale tady jsme hodně někde jinde. A v angličtině je to prostě pig, prosátko. Pig Pigwidgeon. Jako dalšího je tady hrozně rostovilučký zvířátko, které bych chtěla vlastnit i já v Harry Potter světě. A to je tady ten koblížek. Je to teda trpaslenka. Tady máme Ginny, která vlastnila trpaslenku Arnolda, který byl růžovej. Ve slovenštině se trpaslenka řekne pygmejský chůmkáč a v angličtině je to pygmy puff. Hagrid a jeho mazlíčci. Jako první tady máme chloupka. Krasavec, co? Tříhlavej pes, který hlídá vchod ke kameni mudrců? Dalo by se to tak říct? Já myslím, že jo. V češtině je to teda chloupek, ve slovenštině je to chlupačik a v angličtině je to fluffy, it's so fluffy. Další zvířátko, které měl Hagrid, tak je tesák. Tenhle ten krasavec, uslintaný pes, který se úplně všeho bojí. Přesně podle Hagrida. Tentokrát se mu trošku vymknul z ruky. Vypadá děsivě, ale přitom je to takový štěňátko k poňuňání. Jenom bych nechtěla, aby jeho sliny přistály na mém obličeji nebo na mých ponožkách. Hrozitánská představa. V češtině je to teda tesák, ve slovenštině je to také tesák a v angličtině je to funk nebo feng. Teďko nevím, jak se to vyslovuje. Určitě mi to můžete napsat dolů do komentářů. A další Hagridův mazlíček, a to je Norbert. Krasavec, když se vylíhnul z toho krásného vejce v prvním díle. Jak potom později zjišťujeme, tak to není Norbert, ale Norberta, která potom nakladla svoje miminka, se dá říct, svoje zvířátka, svoje mláďátka, nevím, jak to jinak popsat. A je zvláštní, že ve všech jazycích čeština, angličtina i slovenština se řekne stejně. Norbert. A poslední, koho teda dám k Hagridovi, tak je hypogryf Klofan. Máme tady Klofana, jak vidíte, je to jeho zvířátko, které přitáhnul na péči o kouzelné tvory, když zrovna vyučovali a potom Klofan trošičku poranil Malfoje, ale ten vždycky si jenom koleduje o to nejhorší. Klofan je to teda v češtině, ve slovenštině je to hrdozobec,
a v angličtině je to buckbeak. A když už jsme u toho klofana, tak by to taky chtělo říct, jak se jmenoval potom, co mu pomocí obraceče času pomohli utéct. Jmenoval se Křídlošíp, aby ministerstvo kouzel nepřišlo na to, že stále hypogryf někde existuje. Ano, máte tady Siriuse Blacka. Proč já bych vám říkala proč? Napište mi dolů do komentářů, jestli víte, proč tady mám zrovna Siriuse Blacka u Křídlošípa. V podstatě pořád u toho stejného klofana. V češtině je to teda Křídlošíp, ve slovenštině je to Suchoperutník a v angličtině se mu říká Withervix. Jak bych mohla zapomenout na zvířátko Harryho Pottera, což byla Hedvika. V češtině je to teda Hedvika, ve slovenštině Hedviga a v angličtině je to Hedvig. Já vím, musela jsem sem za každou cenu zařadit taky Lenku Láskorádovou. Teď si asi říkáte easy, ale Lenka neměla žádný zvířátko. Ale měla, ta jich měla tolik, že to ani nevíte. Ale nejznámější jsou nejspíš škrkny. A zařadila jsem je sem, protože ve slovenštině se řeknou úplně jinak a připadalo mi fajn to nahodit, protože spousta z vás netuší, kdo jsou to škrkny. Myslím teda hlavně Slováky a vlastně i Čechy. Nikdo z nás neví, kdo jsou to opravdu škrkny. Škrkny jsou to teda v češtině, ve slovenštině jsou to nargle a v angličtině jsou to narglaj. A poslední stvořeníčko, které tu dneska máme, pro mě jedno z nejkrásnějších stvoření z celého Harry Potter světa, je Phoenix Fox. Jak jste se dozvěděli potom z fantastických zvířat, tak Fénixové provádí Brumbálův rod od počátku světa, vždycky si ho Fénix najde. A mám to tady proto, protože v angličtině i v češtině se řekne Fox, ale ve slovenštině se mu říká Felix. Je to zvláštní, ale možná, že bych brala, kdyby se mu tak v češtině říkalo taky. Takovej Fénix Felix, to zní skvěle. Tohle vám opravdu závidím. Já doufám, že jsem na nikoho nezapomněla a řekla jsem opravdu všech 13 mazlíčků, které jsem si dneska připravila. Určitě budu ráda, když mi dolů do komentářů napíšete, jaká další slovíčka byste chtěli ze světa Harryho Pottera. Nějaký okruh, to znamená třeba zvířata, názvy ulic a takovýhle. Ale názvy ulic i byly a zvířata teďkon taky byly, takže musíte vymyslet něco nového. Mám už napsaný nějaký další témata, které jsou skvělý. Nevím teda, kdy bude další díl, ale určitě někdy bude. To si pište, že jo? Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like, nezapomeňte mě odebírat, protože za to budu hrozně ráda. Jsem ráda, že se náš svět Harryho Pottera rozrůstá, aspoň teda tady na YouTube. A určitě se na vás budu těšit u dalšího videa.